který teda už se nám nahrává, tak přešel teda do té prezentace, kterou má tedyž taky k dispozici. Jinak budu se snažit teda samozřejmě, aby vždycky jste jí měli k dispozici v předstihu, budu se snažit dávat paralelně, kdo si jsou, tak a, a i do toho můdlu. A, a je to opravdu to, co projdeme dneska asi trošku mírně netradiční uvedení do sociologie, protože klasické uvedení do sociologie by vypadalo tak, že bychom fakt šli tvrdě jméno, pojménu. To ty sociologové nejdřív dohromady, my nejdřív spíš tak budeme volně plout myšlenkama, já vás poprosím o spolupráci, aspoň tak jsem si to dneska jako usmyslel, že to zkusíme udělat, a pak postupně možná k nějakým jménům a tak dále přejdeme, ale nebude to zase tak jako systematický. Mimochodem, pro přátele systematického výkladu, a můžu říct, že kdybyste chtěli systematičtější přednášku toho úvodu, a, tak ta systematičtější přednáška je teda na YouTube kanálu Institutu sociologických studií, nahraná někdy asi před sedmi lety tady v aule, která byla tady tehdy ještě oprácená, jak jsem říkal. A, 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 a tahle přednáška, ke mému překvapení, a i překvapení teda mých dětí, má v tuhle chvíli přes 50 tisíc zhlédnutí. Jak říkal můj sen, to je na tebe, tati, dobrý. Uh, přiznám se, že když mi to řekl, tak jsem nepochopil, jestli je to uh, kladné hodnocení nebo negativní, tak mi říkal, že je to dobrý jako v tom pozitivním. A, tak kdybyste se na to chtěli podívat, tak ještě navýšíte počet zhlédnutí, dejte lajky, je to samozřejmě máme taky rádi. A, I dislajky jsou dobrý, že jo, víme, že i negativní reklama je reklama, A, ale kdybyste chtěli, tak je tam prostě nějaká sada nahraná, ale je ta sada dost odlišná od toho, co si budeme právě na ten semestr, takže z toho se ideálně nepřipravujte systematicky, jakkoliv je to možný. A mimochodem, dokonce na tom YouTube je ještě jedna řada, já je pracovně označuju jako A, a pak je tam ještě řada B, která je taková jako trošku alternující k tomu, v uh, obě uh, tak nějak jako do sebe zapadají, jak matrioška. No a my teď vytvoříme to jako trošku hanlivý, něco jako řadu C, tak se o to omlouvám. Ale na rozdíl od dřívěška, kdy jsem nutil studenty, aby koukali třeba na řadu A a B jsem přednášel, tak vás nebudu nutit koukat na řadu A, B a C přednášet, ale pojedete jenom C, -čkem, uh, takže to bude snad možná o kousek jednodušší. Prosím vás, jenom si pamatujte teda, že i uh, když sem jede metro B, tak vyjedete řadu C, abyste to potom nepopletli uh, při tom finále. Tak jo, uh, pojďme uh, asi přeskákat základní informace, myslím si, že to základní, jsme si řekli, jinak kdybyste za mnou chtěli zajít, tak uh, v úterý ráno, mám pocit, že špatně tam místo, že to není 209, ale 219, ale to asi najdete, uh, Uh, syllabus promítat nebudu, o Gidencovi jsme si říkali, uh, o požadovcích jsme si taky říkali. Uh, poslední důležitý ještě formální postřeh. Pokud byste náhodou měli absolvovanou už nějakou sociologii z předchozího vysokoškolského studia, uh, tak uh, a není to déle než pět let, uh, co jste tu sociologii studovali, máte možnost si skrz nějaký formulář nechat tu sociologii uznat, uh, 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 potřebujete k tomu můj podpis na tom formuláři, uh, to znamená, musíte přinést teda i to potvrzení z té vysoké školy o tom obsahu a Potřebujete pak podpis garanta svého studijního programu. Tak to je jenom, že takováhle formalizovaná možnost existuje. Tak jo, jak jsem říkal, Ačko Bčko je na YouTube kanálu, takže přidávejte lajky a zhlednutí, ale jinak stačí vám to, co máte. No a druhá výzkumná otázka, po tom, co jsme teda už dneska zkoumali, je, jakou maximální rychlostí si myslíte, že se dá koukat tak na výukový video, na třeba ve sociologie. co už jste zvládli? a sdílejte své zkušenosti. To je úcta k teda. <laughs> Dobře, takže u pomalejších jedná půl je v Pátry, který, uh, na krát, dvojka, pátry. výborně. Kdo dá víc? No tak, dvojka je pěkná. Prosím vás jenom poměrte, a teď jako vás nechci zrazovat, ale já jsem člověk značně asi neuspořádaný těkavýho těkavého myšlení a relativně rychle hovořící, takže třeba ta dvojka u mě bude už trošku komplikovanější, jo, ale tak zkuste a pak mi, když tak na konci semestru řeknete, co všechno lze, já se poučím. Prosím vás, ten YouTube nebo jakýkoliv to pouštění těch videí má samozřejmě ohromný přednosti, že jo? protože vy třeba vidíte, že teď se ten člověk úplně někde ztratil v temnotách, úplně odbočil od tématu, skočím, že jo. Vidíte, že najednou, že jo, ten rozvláštně hovoří, zrychlím, že jo, prostě. Tohle vás nezajímá, že jo, skočím a rázem, že jo, video, který je na hodinu a půl, že jo, se dá zlídnout za 10 minut a máte vyhrán, no? tak to je samozřejmě, že jo, recept potom na přípravu ke zkoušce. E, mimochodem, já si myslím, že i tuhle třečkou edici, pokud to nebude úplně tragický, tak zkusím zase na ten YouTube dát, takže nám roste sledovanost kanálu, e, e, tak uvidíme, já tam pak si statistiky vidět, že jo, jak se s tím nakládá, jak dlouho tam trávíte a tak dále, to je relativně zajímavý, je zajímavý vidět, že jo, ten pík, je, typicky před těma zkouškama, že jo, jak to najednou jde nahoru, ta sledovanost, ta a, analytika na tom YouTube je vlastně v tom moc skvělá. E, vlastně, že jo, jak říkají moje děti, že jo, tati, ty jsi vlastně youtuber, e, tak já s tom samozřejmě směju, že to je jako dost vtipný vtipné označení, e, ale e, přijde mi vlastně ta platforma skvělá, e, aspoň teda z hlediska výuky, ale i ten samozřejmě zábavný obsah má svou dimenzi. Tak jo, pojďme teda teď dál. A, a to, o čem se budeme bavit na začátku, a to je to, kde bych vás taky chtěl trochu vtahnout do hry, je, a, že se budeme bavit o nějakých změnách ve společnosti. A teď společností si můžete představit tu vaší národní společnost, českou, slovenskou nebo jakoukoliv jinou, ze který pocházíte. Se tak můžete uvazovat o nějaké globální společnosti. My teď to nějak jako neprecizujeme. A když se budeme mluvit o té společenské změně tady a teď, to znamená něco, co i ve vašich životech možná okoušíte, tak já bych přece jenom tomu dal trošku nějaký širší uh, rozměr a bavil bych se třeba o něčem, co vlastně je na úrovni vašich životů, nebo možná to lehce přesahuje a bavil bych se o nějakých změnách třeba posledních 20-30 letech, aby to bylo takový trošku jako širší. Uh, zejména vy z vás, kdo studujete třeba nějaké ty obory směřující k dějinám, uh, tak byste k tomu mohli mít blízko. Tak, uh, no a moje vlastně uh, prvotní otázka, kterou tady máme, uh, tak zní, uh, uh, jaký změny v těch posledních teda desítkách let asi jako zakoušíme, uh, co se děje v těch soudobých společnostech. Tak támhle kolega je první. Ještě jednou? Největší od konce pravěku a... Dobře, tak to je jako nějaké hodnocení, ale teď, co jsou teda ty změny? Konkrétně zkusme pojmenovat, jestli něco máte, a pak vyvolám další, nebojte se. změna v komunikaci. A konkrétně že ještě se že budu jako, jako sondovat, jak tomu říkáme sociologii, v čem jinak v čem komunikujeme. A opravdu si ji vyměňuju, kladu já uh, jako zlou otázku. Pak má kolegyně druhá. Digitalizace automatizace společnosti. Kolega byl pak vzadu, pak uh, půjdeme dopředu, jesně. Urbanizace, jakože víte, že žije ve městech. A není spíš příznakem posledních desítek let, uh, i třeba včetně České a Slovenské republiky, uh, spíš to opouštění těch měst uh, a, a to, že rostou ty prstence okolo těch měst, uh, než to samotné jako zhoušťování těch měst. Jenom kladu otázku, pojďme dál. Informovali jsme se, jsme informovanější. OK, dobře. Jaký atomizace, atomizace společnosti? Zvyšování kvality života. Zvyšování táma jsem měl kolegu, kolegyni, jasně. Globalizace? Čeho? Takže jako je, je že jednotnější, nebo... Uh, mizí. OK, dobře. Ještě jednu? Izolace. Měla inteligence. Ještě, ještě kolegu už byl, tak ještě tady kolegyně. Silnější střední třída. Sociologové naopak říkají, že střední třída zaniká. Ještě jednou. Ztráta čeho? Domorodých kultur, OK. A kolega ještě vzadu. Změna rodiny. Dobrý. Tak jo, tak já děkuji za ty vlady. Omlouvám se, že teď už to jako přeruším. Ono by to bylo pěkně, dalších 50 minut, abych to vlastně měl v zadarmo, že nemusel nic říct, abyste tady vlastně mohli právě za mě, ale já to utnu proto, to, aby jsme se tady v té prezentaci někam posunuli. A. a, a Uh, děkuju, děkuju. Spousta těch motivů uh, je zajímavých, uh, relevantních. Uh, vidíte, že do některých se mi trochu rejpal, protože ty rysy nejsou jednoznační, dokonce bývají občas na obě strany. Ale uh, opravdu to vypadá tak, uh, a my se o tom pak budeme bavit víc uh, na třetí přednášce, pokud mě neplete ten sled těch témat, uh, že opravdu uh, ti současní sociologové a socioložky, kteří se teda věnují těm soudobým společnostem, jak tomu říkáme, uh, tak věští něco jako novou výraznou společenskou změnu. Pránil bych se možná tomu označení, že to je největší změna, co od pravěku jsme zažili, protože úplně podobně, a tím takovým oslým úzkem se dostáváme k té logice sociologie, by asi argumentovali i ti, a teď se omlouvám teda dámám, sociologové, socioložky tehdy ještě neexistovaly, někdy před těma 200 lety, který teda popisovali vlastně tu první velkou společenskou transformaci z něčeho, čemu i my posléze budeme říkat, že to je přechod z takzvané tradiční do moderní společnosti. A oni tehdy taky říkali, a teď je všechno jiná, úplně se nám rozpadá pod rukama, atomizace a tak dále, všechny ty výrazy, co jste tady jako možná řekli, tak by už tehdy vlastně byly platný. Mimochodem, když jsem polemizoval s tou urbanizací, tak jsou okolnosti právě třeba ta urbanizace, to byl jeden z těch rysů před těma 200 lety, který najednou byl opravdu novém. Jo. Uvědomte si, že opravdu volná většina obyvatel před těma 200 lety žila v těch venkovských oblastech. A najednou, díky, že jo, zejména teda industrializačnímu procesu, ty lidi neměli na vybranou, že jo, už tak, jak byly získání práce a vlastně se stěhovali o těch měst a opravdu se začaly tvořit ty velký sídla a tak dál, tak dál. No, tak tam někde ten urbanizace jenom začíná, aby se měli ten kontext. Takže to, co chci říct, a co je vlastně důležitá pointa toho našeho dnešního příběhu? No, obvykle každá ta přednáška by měla mít nějaký ten jasný příběh a nějaký to jasný poselství. Tak podle mě jasný poselství toho našeho prvního setkání je, že ta sociologie vlastně vznikla na tom prvním výraznějším společenském lomu někde zhruba před těma 200 lety. Chápu, že když řeknu před 200 lety, tak to vám připadá jako fakt ten pravěk, tak to se nás vlastně není to pravěk pamatuju si, že jo, blahé paměti, jak moje kamarádka přišla úplně nešťastná na nějaké setkání a říkala, víš, na co se mě dneska zeptala moje dcera? A říkám, ne, nevím. A ona říká, no, ona se mě zeptala, jestli jsem znala toho Jana Husa. Tak prosím vás, doufejme, že historické povědomí studentů a studentek na FSV je výraznější, že teda před 200 lety byla doba, jaká byla ty společenské změny, které tehdy vyvstaly a byly opravdu poměrně komplexní, podobně jako ty dnešní, tak daly vzniknout právě sociologie jako disciplíně. To je poměrně takový vlastně jednoduchý nezapamatování si. Mimochodem, teď by tě z vás, kteří studují ty další obory, typu nějaký ty politologie, historie a tak dále, mohli říct, No jo, tak to je nějaká trapně mladá popelka, ta sociologie, že jo, to ta naše disciplína, že jo, ta už má zrod v antice, v Egyptě a tak dál. A tady nějaký sociologová a socioložky, ty jo, mají 200 let, no tak to prostě jsou úplně na nule. Tak prosím já si myslím, že tahle docela skromnost sociologie je možná částečnou předností, jinak má sociologie samozřejmě i spoustu necností a opravdu sociologie nehledá ty svoje kořeny nějak příliš daleko a myslím si, že ten společenský lom opravdu před těmi 200 lety je natolik dominantní, že opravdu dává poměrně jasnou odpověď na to, kdy ta sociologie vzniká, taky proč vzniká. takže... To je poměrně důležitý. Jinak o tom lomu detailně se budeme teda bavit za dvě přednášky. a, a my uh, teda můžeme teď asi směle pokračovat dál. Tak, uh, tady jenom máte těch několik rysů, o kterých uh, potom detailně promluvíme, který teda dali vzniknout té sociologii a dali vlastně vzniknout těm uvahám o tom, že vůbec má smysl se na tu společnost uh, nějak dívat. Uh, průmyslová revoluce, buržázní revoluce a tak dál, tak dál. A uh, uh, proč si myslíte, že vlastně vůbec teda si někdo řekl, že má smysl to zkoumat? Jaká byla hlavní obava těch provodních sociologů? Proč si řekli, že ta disciplína bude důležitá? No, kolika vzadu? A? No, změna, no, tak změna stane, a ne každá změna je tak zajímavá. Hmm, nemyslím si. Sociologie se někdy označuje jako, jako moc bezmocných. A bourání nějakých těch eh, tradičních hierarchií, no, kolegyně? Snaha najít řád. Jo, skvělý, tohle, tohle je skvělá odpověď, jo, hodně poučená bych eh, vlastně řekl. A já bych řekl, že vlastně, aspoň tak, jak já to čtu, eh, tak to bylo tak, že vlastně eh, ti prvotní sociologové eh, dílem byli vlastně otřeseni z té společenské změny a říkali si, tady se prostě všechno pod rukama rozpadá, jo, tradiční jistoty, nějaká náboženská víra upadá. A, a kolega mluvil o rodině, oni už taky tenkrát mluvili o rodině, teď myslím, oni mluvili o té rozšířený, že jo, ne, o té nukleární a říkali, rozpad prostě, jako co bude, že jo, až tady nebude žít těch několik generací pohromadě v jednom domě, starat se o všechno, starat se o starý, starat se o mladý a tak dál, tak dál. A mohl bych jmenovat dál a dál, a vypukla taková, možná až přehnaně to můžeme pojmenovat, morální panika vlastně Ty té říkali si, co se bude dít dál. A vlastně to, co říkala teď před chvíličkou kolegyně, tak ti sociologové se primárně vlastně snažili hledat ta nová půjitka v té společnosti, které vlastně umožní té společnosti jako přežít, se a fungovat v nějakých těch nových nastavení je to přítomný, to dostou uvažování vlastně u téměř všech těch, kdo tu sociologii zhruba před těma 200 let a případně později konstituovali jako disciplín. Tak to je asi poměrně důležitý pozor. Mimochodem, teď a tady, a teď myslím i poslední desítky let, aby jsme to asi vlastně časově specifikovali, taky mnozí sociologové, a dneska už socioložky, už se genderově vyvažujeme, říkají o tom, jak je to strašný, jak se to všechno rozpadá vyvolávají zase nějakou novou morální paniku. Jenom podotýkám, a možná to trošku odpovídá i tomu, co jste tady říkali, že ty diagnostiky jsou občas až protichůdné toho, co se děje. A zatím aspoň já a případ můj, ta širší sociologická obec úplně nevidím nějakou jasnou konturu toho, co s tím, což před těma 200 lety tak nějak jako viděli trošku. Ale třeba se to teprve zrodí, a třeba a vy už budete u toho, kdy už bude těm sociologům a socioložkám jasno, a jak s tou současnou společenskou změnou naložit a že to není konec společnosti to bych si troufnul předjímat poměrně na jesto. No. Prostě ty paniky typu, že teď, když přišlo tohle, tak je konec světa, ty známe u všeho. Když se zpátky vrátíme třeba k médiím, tak prostě ty média typu příchod filmu, příchod rozhlasu, příchod televize a tak dál, to vždycky znamenalo, že už se přece nebude číst, že už se nebude dělat tohle, že už se nebude dělat tohle a vidíte, že pořád ještě všechna tato média poměrně solidně koexistují. Teď prosím má samozřejmě, jako dejme stranou úplně nějaký politický výpady, který se snaží jako ovládnout ty třeba veřejnoprávní média a tak dál, to je úplně jako mimo tuhle svou dimenzi. Tak to je vlastně to, jak to tu stojí. No a trochu si říct vlastně ty základní otázky, které teda někdy před těma 200 lety vynesly ty první sociologové, tak byly zhruba následující. Mimochodem, takhle se to asi běžně teda v učebnicích nepíše, no, tak se omlouvám, že to vlastně trošku jako tlumočíme jinak. Ale vlastně, Prvotní otázka zněla, jestli je to změna k lepšímu nebo k horšímu. to hodnotící znamínko typicky se k tomu přidávalo. Je poměrně vlastně pro mě zpětně překvapivý, když takový člověk čte ty texty těch klasiků, že paradoxně většina těch sociologů, teď pomím teda samozřejmě filozofy některých těch konzervativních ladění, tak ty změně přidávali znamínko plus, i když vyslovovali dílčí pochybnosti, že vlastně možná všechno úplně do plusu nepůjde. Těch, co říkali poměrně jasně, že to dřív bylo lepší a že teda teď s tou moderní společností to pro všechno doháje, těch bylo sociologii poměrně málo a nenabili, řekl bych, jako dominance. A ta substantivní otázka taky byla ta, jestli vůbec teda ta společnost bude dál pokračovat. No a další substantivní otázka byla samozřejmě, co nahradí ty v fuzovkách lepidla, které v té společnosti existovaly, to typu náboženství, soudržní rodiny, mnohogenerační a tak dál, v těch novodobých uspořádáních. Tak to už tušíme. Tak co nahradilo náboženství v té moderní době? Věda. Rozum. Čistý rozum. A mohli bychom teď že jo, filozofovat dál. Dobře. A co s tou širokou mnohogenerační rodinou, no prostě přešli jsme do těch opravdu a uh, uspořádání typu té nukleární rodiny, máma, táta, tak max dvě děti a dneska už uh, jsme možná ještě o krok dál v úrovkách, uh, v těch dalších uspořádání. No takže uh, všechno tohle a mohli bychom pokračovat, uh, se nějakým způsobem uh, podařilo řešit. Protýkám, že ti první filozofové třeba jako lamentovali nad tím, uh, že prostě uh, je tragédií, uh, že tady skončily třeba nějaký ty uh, monarchie a s nějakou tou neomezenou vládou panovníka. Tak co je nahradilo? Víme, že jo, demokracie a v zásadě tu demokracii jsme jakž přežili a ty společnosti to asi nějak úplně a, neponičilo. Mimochodem, jak je na tom demokracie dnes? O čem se hovoří a, v těch dlouhodobých demokracích? No, hovoří se o tom krize liberální demokracie, krize liberálního státu a tak dále. Jo. Takže vidíte, že opravdu už hodně podobný příběh jako před těma 200 lety, jo. vlastně, jenom v nových konturách. A teď samozřejmě klademe si dotázku zase nevnohy stejnou. Změna horšímu, lepšímu, přežijeme to, co nahradí ty lepítka, který jsme měli do posud, Teď prosím vás, tohle nevnímejte jako teď nějaký úplně jako tady apokalyptický varování, že po téhle přednášce a po skončení semestru se zhroutí svět. Jo, to opravdu takhle to jako nevidím, ale opravdu k nějaký změně při nejmenším těch posledních několik desítek let dochází a ta společnost z toho vyjde nějakým způsobem pozměněna. O tom žádná. Prosím vás, nikdy si nepředstavujte, jo? to jsou občas takové jako úplně učebnicově uh, zjednodušený představy, že prostě teď večer prostě byla jedna společenská formace a zítra ráno bude druhá. Opravdu to trvá relativně dlouho. Uh, mimochodem slavná teze Ralfa Darendorfa a řekl bych, uh, že kdyby jsme ji lépe poslouchali po roce 89, bylo by nám všem lépe uh, zněla, že zatímco třeba nějaký přepsání zákonů a nějaký ekonomický uh, transformace a tak dál, to uděláte za pár měsíců, maximálně za pár let, Uh, tak de Arendor poznamenával, že nějaká výraznější společenská proměna, hodnotová, postojová a tak dál, uh, trvá řádové tři generace, což je prostě dneska uh, téměř ke stoletům. No. Tak uh, když by tohle poslouchali uh, tehdy ti, kdož si snili, že prostě po roce 89 bude všechno krásnější, tak by pochopili, uh, že se to opravdu nestane jako uh, obratem uh, a rozhodně ne přes noc. Tak jo. Pojďme dál a, a, a pojďme uh, teda uh, si říct, že ty odpovědi na ty otázky, které tam jsou, jsou prostě v těch různých sociologických přístupech různý. A taky si řekněme, že ti různí sociologové se soustředí na ty různé úrovně. Někteří se pídí po té celospolečenské úrovni, říkáme proto tomu makrosociologie, někteří se pídí po té úrovni těch jednotlivců, proto tomu říkáme mikrosociologie, je to podobné, jako když třeba studujete v ekonomii, mikro a makroekonomii, prostě to jsou dost podobné perspektivy. No a trufnu si říct, že opravdu všechno to, co vlastně tady bylo před těmi 200 lety, tak máme dneska. A bylo by možná dobrý říct si, že i proto, že ta změna vlastně není jen tak nová, ta současná, jo, jenom se odehrává v trošku jiných konturách, ale ty instituce a tak dále, které se dotýká, jsou pořád ty samý, a, tak bychom možná neměli zapomínat na to dědictví těch předků, měno těch teda otců, zakladatelů sociologie a jejich následovníků, a trufnu si říct, že na otázku, jestli sociologii máme číst ty starší díla, jestli máme přísát na to, že sociologie má nějaký kumulativní charakter, tak bych s na všechny naše znalosti současný řekl, že nejspíš ano. No? A že nemá smysl na to zapomínat. Ostatně, když si budete číst, a teď samozřejmě vás tomu nenutím, ale uh, můžete dobrovolně uh, ty díla, jako třeba o ten mladý a ty jsou jedny z nejštivějších, třeba o těch klasiků, uh, tak si řeknete, to není možné, že ten člověk to napsal třeba před 100 lety. Protože opravdu některé ty myšlenky byly napolik prozíravý a do dneška vlastně jsou platný, že se vyplatí je číst. Prosím vás, jsou i sociologové z toho staršího data, který jsou dneska číst nevyplatí, aby teda jsme byli korektní. Ale abych jsem byl hodný, tak je nemůžu jmenovat. Tak, teď teda zase několik málo vašich hledů. Tak když bychom teď měli sociologii definovat, jako disciplínu, tak co je to zač, co zkoumá společnost. No, dobře, a teď kladu otázku. Společnost teď a tady, dřív, v budoucnosti, společnost národní, mezinárodní. Všechno a nic? Změny taky, jasně, tak to už nezjeli, no už ne sociální problém, že to je tak krásný výraz, který sociální problém ještě před nepřijala. No, a vývoj společnosti, Jo, já bych jenom slovo chování možná vyhradil psychologům, protože to z pravidla sociologie moc nepoužíváme, ale já rozumím tomu, co tím chcete vyjádřit. Tak já bych řekl, jo, tak jak sociologie i prakticky vypadá, když bychom to chtěli teda nějakým způsobem omezit. Jakoli samozřejmě, že to je věda o společnosti, to je ta jako jednoduchá definice vlastně toho slova, ale je taková nevypovídající, že typicky ta sociologie opravdu se primárně zajímá o to tady a teď. Jo, to znamená, je to ta disciplína, která zkoumá ty soudobí společnosti. Prostě pokud ti zakladatelé někdy před těma 200 lety se zaměřovali na to, že chtěli popsat tu změnu, tak je nezajímalo, jak to bylo předtím moc. To je zajímalo jenom komparativně k tomu, aby popsali, jak je to tady a teď. Podobně ti soudobí sociologové zase prostě tu změnu, která teď probíhá popisují zejména proto, že je zajímá, jak je to tady a teď. A to tady a teď navíc typicky pro ty sociologie a socioložky znamená běžně, že zkoumají typicky ty svoje národní společnosti. No, takže, valná většina prostě sociologů a socioložek neuvažuje o nějakém velkém globálním kontextu, jakkoliv samozřejmě takové teorie existují, ale valná většina prostě zkoumá tu svoji národní společnost taky ní a oni jsou schopni něco vypovědět. Mimochodem, i když zkoumáte tu svoji národní společnost a věnujete se sociologii, aby jsme ještě došli dál k tomu praktickému, a, tak typicky každý ten sociolog nebo socioložka se specializuje jenom na nějakou určitou oblast. No, proto máme takové oblasti jako sociologie rodiny, sociologie nerovnosti a tak dále. No, je to prostě podobný, použiju svůj oblíbený příměr, jako když třeba jste v Praze, dejme tomu klidně od narození, tak docela dobře asi znáte ulici a blízké ulice, pak možná znáte docela dobře tu svůj čtvrt, to, to ostatní znáte tak orientačně, tak takhle to je asi s těma sociologama, prostě nikdo nezná tu disciplínu celou, už vůbec neví nic o všech společnostech, byť se tak může možná tvářit. Uh, další zvídavá otázka je, uh, v čem je odlišná od jiných sociálních věst sociologie, v čem je odlišná třeba od politologie, uh, antropologie, uh, ekonomie, psychologie a tak dále. Tak, kolega tam se hlásil. Sociologii více méně nezajímá jedinec? No, uh, ano i ne, uh, řeknu já, uh, bude záležet, asi no. Ještě jenom může být víc matematiky? Ekonomové taky počítají. A psychologové taky počítají. To byste se divili. Existuje celá subdisciplína, která se jmenuje psychometrika. Ta měří to, co máme tady v těch hlavičkách. E, takže všechny naše inteligence, e, pocity štěstí, neštěstí a tak dále. Existují podle mě dneska tisícovky různých měr, které psychologové na nás uplatňují. Takže matematizace psychologie je možná v tuto chvíli větší než matematizace sociologie, je můj odhad. A teď to říkám jako psychometrik amatér, měno ten, ne, ten, kdo jako se tomto oboru relativně jako hodně věnuje, protože i posuzuju psychometrický studie a tak dále. Jakkoliv jsem psychologii nevystudoval, tak prostě je to subdisciplína, který se relativně orientuje. Ještě někdo? Odlišnosti? Jo, jo, kolegyně vzadu? Jsi byl, to znamená. sociologie nejproměnnější sociální věc. Hm, to budu na tím možovat, kolega vzadu, no. To asi přejímá leda zdu, ale sociologie je možná nejvíc vykradeská, že sociální věc, to možná jo, no. Tak ještě někdo má nějaký postřeh, no. Abstraktní. Ale to bude hlavně na té makroúrovni, asi to myslím, že pro tu mikrosociologii už to úplně platí nebude. Dobrý, eh, pojďme, pojďme, to zkusit eh, nadefinovat možná tak jako bošklivě, ale řekl bych jako nejvíc pravdivě. No. Tak uvědomme si teď opravdu tu konturu, že ta sociologie vzniká někdy před těma 200 lety a to už volná většina těch ostatních disciplín, tak myslím teda na ekonomii, a, a, politologie a tak dál, se tváří jako, jsou teda už stabilní disciplíny, které už za sebou mají historii někde u těch řecek a, tak dál, a tak dál. No a, a, ta sociologie tak nějak jako já tomu občas říkám, ošklivě vznikla jako taková zbytkovka. No. Uh, je to prostě, uh, jako když přijete do cukrány, že jo, a tam máte ty různé zákusky, a pak tam bývá taková ta koule, uh, do které dali prostě to, co bylo z těch ostatních zákusků, a to spláceli dohromady, bylo to čokoládu a někomu to i chutná. Uh, tak, uh, takhle nějak to může být trošku s tou sociologií. Uh, ty jednotlivé obory si vybraly ty své výseky, to znamená, psychologie si vybrala nějaký to duševno, uh, ekonomie si vybrala tu ekonomiku, politologie tu politiku a tak dále. Tak dál. A teď najednou teda přišli ty sociologové a řekli si, ah, to už nám to moc O, tak my se tak nějak po všechně budeme o tu společnost zajímat a my si to prostě tak nějak jako pojmeme. No, takže eh, vnímal bych to spíš jako negativní vymezení, že prostě co té sociologie zbylo, tak to si vzala a to nějakým způsobem přetvořila. Mimochodem, troufnu si říct, eh, a bude to asi platit čím dál tím víc, eh, myslím čím zejména během vašich životů, eh, že ty hranice mezi těmi jednotlivými společenskovědními obory eh, budou čím dál tím víc mlhavé. Protože například a teď to neříkám jako zhrzený zástupce sociologické obce, je úplně patrný, že ekonomie uh, se snaží zasahovat téměř do všech oblastí, které dřív patřily dominantně třeba psychologii, sociologie a tak dále. Zase jsou třeba obory, které jsou někde na hraně, třeba sociologie zkoumá uh, politiku a nazýváme to sociologií politiky a tak dále. Takže opravdu tyhle ty hrany mizí a tvářit se, že to uh, je něco strašného a že ty hranice přece mají být pevný, uh, podle mě patří uh, k nějakému starému přemýšlení, který dneska ani není. Na míst. Tak to je jenom uh, protek. Při disciplíny jsme vyjmenovali. Já jenom zmíním, že k sociologii nejbližší, a tam taky, když navážu na kolegu, je asi největší míra toho vykrádání vzájemně dokonce, uh, tak je ta disciplína, který říkáme sociálně a kulturní antropologie. Tam vlastně, když vznikala dominantně, teda někde před těmi 150 lety, nejvýrazněji, tak tam vlastně vznikala jako ta disciplína, která se primárně snažila orientovat na ty, řekněme to, jednoduše mimo evropské společnosti, zatímco ta sociologie vznikala tak, že se dívá na ty evropské společnosti. Jo. Dneska už je tohle hranice opětovně hodně, tím vaším slovníkem, fazy. Takže prostě my třeba na naší katedře, která se jmenuje sociologie, máme zhruba dvě třetiny těch, co se říkají sociologové, socioložky a třetinu těch, co se říkají antropologové, antropoložky a děláme téměř to samé nebo někdy dokonce to samé a prostě jenom jsme vyrostli z nějakých eh, podobných obrových tradic. A opravdu ten slovník a ta spousta těch věcí eh, je velice, velice podobná. No? takže eh, to je disciplína, která je úplně nejbližší a která byla taková eh, opravdu eh, eh, nejbližší příbuzné a je to na ní patrný. Taky když vezmete prostě vlastně knížku třeba úvodu do do, do do antropologie, tak máte pocit, že to téměř to samé. Tak jo, pojďme dál a krátce teda k tomu, kde se to vzalo všechno, ještě než teda přišli ti pravověrní sociologové, kteří si klasičali klást ty otázky o těch společenských změnách. Zmíním asi dva nějaký nejvýraznější, ale tím neříkám, že jediné inspirační zdroje, a to bude osvícenství a konzervativismus, krátce se, se pak zmíním ještě o utopickém socialismu a případnou liberalismu. No, kdybych chtěl mířit úplně na nějakou jako faktu středověkou filozofii, tak teď teda nadhodím udičku, že jo, vám jako intelektuálům a intelektuálkám. I taková středověká scholastika spor univerzály vlastně sociologii dal své. Co to byl ten spor nominalistů a realistů ve středověku? Okay. Takže to nomen versus ty realia teda znamenalo, jestli jsou teda jenom ty jména, to označení, nebo jsou teda opravdu ty reální entity, jo, tak asi bychom to mohli přetlumočit. A mimochodem i v sociologii se vede ten velký spor, jestli teda ta společnost je jenom to pojmenování, nějaká ta pomyslná slupička, a nebo jestli to ta reálná entita, která navíc ještě přesahuje uh, teda uh, vlastně ty jedince. Mimochodem, zejména u těch chodců zakladatelů převažoval ten názor, a netvrdím, že to je tak dodnes, uh, že teda ta uh, společnost je něco víc než ti jedinci, že dokonce člověk by měl být nějaký společnosti podřízený a tak dále, To je zejména teda ta konzervativní tradice v sociologii. Tak, uh, začněme možná nejdřív s těmi má, tak asi nějaká jména bychom měli zmínit, než uh, půjdeme dál. Ruso. A to už je sociolog v podstatě, protože taky to jméno vymyslel. Německu. Voltaire. Pedro. Montesquieu. Jasně, tak začněme u těch francouzů, protože tam je to asi jako nejvýraznější. A tam opravdu zejména teda ten Montesquieu, případ moje Ruso a případ můj některý další, opravdu vlastně vnesly nějaké motivy, které i v té prvotní sociologii bych řekl, že byly dominantní a do vlastně tu sociologii nějakým způsobem uh, ovlivňují. Připomenu, že ta nejzákladnější myšlenka, že, která teda s tím osvícenstvím, což je vlastně nějaký strašně jako revoluční počin, jo, uh, protože prostě najednou někdo říká, ne náboženství, ne žádná tady, byť možná osvícená monarchie a tak dál, tak dál, ale volnost, rovnost, bratrství, myšlení, rozum, věda, pokrok, prostě to jsou úplně nový zvolání, je to opravdu jako radikální a dominance jedince, to je asi další ten risk, který tady máme, no a Tohle všechno ti osvícenci razí, a nejvýraznější teda určitě je ta francouzská tradice, která teda ostatně dala pak teda vzniknout těm různým přemetům během té velké francouzské buržoazní revoluce. Mimochodem, troufnu si teď možná do osvícenců trošku kopnout, omlouvám se jim, že už se teď nemůžou bránit, ale v tom osvíceneckém duchu a v těch ideách, opravdu hodně výraznou roli hrálo vzdělání dneska bychom možná řekli informovanost, ale ještě to postarou budou formulovat jako vzdělání. Říkali, jo, to vzdělání, to je prostě důležitý a to ty lidi jako a ta společnost bude lepší a lepší. A, a i nějaký teoretický vědění, že se musí rozvíjet, opravdu ten důraz na tu vědu byl výrazný. A teď je otázka, jestli opravdu uh, tenhle ten možná až přehnaný apel je adekvátní a jestli opravdu uh, v tuhle chvíli fungujeme v těch společnostech, tak jak si to vysněli ty osvícenci, a opravdu teda toho vzdělání, vědění a tak dál nás popouří uh, k lepším zítřkům. Já si dovolím teď udělat drobný exkurs, jo, je to jako tenkej let teda, ale uh, já začínám razit tezy a hodlám o tom, o tom napsat i knížku o něčem, čemu pracovně říkám, buď nepoučitelná nebo částečně nepoučitelná společnost. Bude se to primárně teda věnovat české společnosti. A teď jeden jednoduchý příklad za všechny, jo, aby jsme jako viděli, jak to vzdělání a vědění vlastně asi nefunguje minimálně třeba na úrovni té české společnosti. Máme tady slovenský kolegu, můžou polemizovat, jak je to na Slovensku. A, já si vezmu pro jednoduchost tu epidemii covidu, jako jednoduchou ukázku toho, jak to osvícenství se asi do nás úplně jako nepropsalo dokonale. Tak teď prosím vás, jako nehodlám tady polemizovat a řešit popírače covidu, že to neexistovalo a že se to prostě jako stvořilo někde umělo v laboratoře a tak dále. To jsou všechno jako prostě nějaký smyšlenky. Neodiskutovatelný je, že prostě covid nám tady nějak proběhl, nám víc lidí a tak dále. Jsou podle mě všechno prostě jako jasný fakt to jenom aby je po, pro kontext bylo jasno, na které straně asi tohle sporu se nacházím. Ale důležitý je, Ať už to bude covid nebo cokoliv jiného, teď myslím jako nějaká a, epidemie nějakého viru, tak a, jakou populaci to spíš poškodí a jakou populaci to spíš nepoškodí? A, co je tou, řekl bych, ochranou proti takovýmhle epidemím? A, nebo jaký jsou možný cesty k jako ochraně? No, globalizace, no OK, dobře, no ale tak to asi nezavřeme hranice zažijeme nějaký rozumný řešení, který jako nás nezamřuje popičky v doplece, no. Pracující třídu to poškodí. Dobře, tak řeknu ještě konkrétnější otázku, jo. Bude na tom líp zdravější populace nebo nezdravější populace? Bude na tom líp populace, která má třeba připravený nějaký epidemický plány nebo taková, která se spolehne na náhodu? Co? Jasně, jasně, jasně. A teď, pro jednoduchost, abych ukázal tu tezi nepoučitelné společnosti a že opravdu to osvícenství v nás možná nezanechalo jako velký stopy, zkusme se podívat na Českou republiku. Znovu říkáme, se slovenští kolegové a kolegyně podělí na slovenskou. Co se stalo od doby covidu Teď myslím třeba na té jako a, globální úrovni, to znamená toho, co dělají ministerstva, a, různí státní úřady, které se vinou teda té zdravotní péči. Máte pocit, že teď máme dokonale připravené epidemický plány, a, že monitorujeme všechny epidemie, a, že máme připravený nějaký a, polní nemocnice a tak dál, nebo jsme na tom stejně, nebo dokonce ještě hůř než před tou epidemí. Co myslíte? No? Jasně, na Slovensku polemizujete, to je pořádky. Tam polemizujete, ale čím. My taky brzo budeme polemizovat, slibuju. Uh, ono to brzo klapne u nás. Uh, pojďme, no. OK, dobře, takže máme ještě od odpůrce. Dobře, pojďme teď na individuální úroveň. Jo. Uh, tam tou přípravou může být třeba to, že ideálně Omlouvám se za to, že to vyslovím, ale to bylo si, že jsou téměř smrtící zápovědi. Nepiju. Jsem alkohol teda, jo. Nekouřím. Optimálně nepoužívám ani žádný uh, další omlouvný psychotropní látky. Optimálně třeba žiju zdravě, ve smyslu jako fakt sportuju, uh, uh, to znamená, že se hejbu, uh, nemám třeba nadváhu než kvůli obezitu a tak dále tak dále. Jak myslíte, že vyšla česká společnost z uh, pandemie, uh, jak jsme na tom byli před a jak jsme na tom teď uh, žijeme zdravě? Ako je skoro všechny indikátory vyznívají dokonce určitě spotřeby alkoholu. A to ještě vy o studii mladí, málo pět, podle oficiálních statistik, takže to musíte dohánět, eh, aby jsme eh, nezaostávali eh, na těch druhých a třetích místech, kde se běžně ve světě nacházíme. Eh, tak eh, téměř ve všech charakteristikách jsme horší. Jo? Eh, takže jak na té jindy úrovni, tak na té, dejme tomu, nějaký eh, úrovni zdravotní politiky, jako eh, velký špatný, asi bych to nazval, eh, a vlastně nepoučitelnost a kdeže byli osvícenci a, a jak nám nepomohli. No? Takže nejspíše nic moc. Tak a, tak to byla jenom taková drobná teze a rytnutí si do osvícenců. A, jinak klasici. Jo. Montesquieu a to jeho slavný dílo o duchu zákonů je vlastně přímý inspirační zdroj komta a i dalších, kteří v sociologii uvažují o tom, že podobně jako v přírodních vědách, tak i v těch sociálních vědách musíme hledat nějaké zákonitosti. O, tak to je opravdu uh, vlastně první vyslovení této teze. A jakkoliv se běžně připisuje kontovi, tak zcela jasně je uh, u Montesquie. Ostatně, uh, ti, kdo štou pozorně ta díla francouzských osvícenců, tak téměř všechno, co vyslovil posléze kont, uh, našli tam, a nebo ještě u Sen Simona, uh, což byl teda do jisté míry učitel konta. Uh, Kondorčet, uh, ta je jako strašně zajímavá osoba. Uh, i v tom slovenském uh, kontextu, jsem si dovolil tady zase rejpnout, protože uh, kromě toho, že teda věřil v to vědecké poznání, uh, tak prosím vás, to, co vyslouval, čtěte dobře, jo. Zákaz otrokářství, té se o rovnosti mužů a žen, uh, svobodná volba vzdělání, například. Zákaz trestu smrti. Takže jasně slovenským poslovníkem progresivista, víte, co by zasloužil všichni, uh, prosím vás, tohle vyslovil řádově víc než 100 let eh, před mnohými těmi slavnými liberály, kterými se dneska zaklínáme, že to byly prostě úplně prvotní myslitelé eh, prosazující tyhle myšlenky. Jo. Tak to je opravdu velká osoba a vlastně neuvěřitelně dopředu vidící člověk. No a připomeňme, že Ruso, že ten je slavný tou svojí tezí, kterou teda navázal zejména Marx, ale částečně se k němu v sociologii hlásí i o té čisté duši, že, kterou teda naopak ta zlá společnost poškozuje. A připomínám, že ten kontext nějaký té společenské smlouvy, který bývá by občas vykládaný tak, jako že teda ti lidé se dohodli a ty hodnoty a tak dále, které tady fungují, tak Rusov zamýšlel úplně jinak. On říkal, že ne, ne, že tak, jak to funguje, teď je špatně a že právě proto, aby teda ta společnost nepoškozovala toho člověka, tak bude potřeba uzavřít tu novou společenskou smlouvu. Tak to je několik takových jako vlastně myšlenek, ze kterých teda sociologové poměrně hodně načerpali, zejména teda do těch prvotních uvah. A Krátce zmiňme ještě konzervativce. Jo? To je takový, řekl bych, skylá charybda. Ty jedni to jsou takový, řekl bych, jako pankáči, že jo? Prostě. a ty druhý to jsou takový ty pánové v oblecí, který říkají všechno, jak bylo, je správně, nemá se nic měnit. A, tak ti konzervativci poměrně jasně mají takovou, řekl bych, svatou trojčlenku. Jo? Rodina měla by zůstat tak, jak byla mělo by zůstat i nějaký třídní uspořádání, tak jak bylo, měly by zůstat i nějaký hierarchické struktury té společnosti a měly by taky zůstat třeba nějaký autority v té společnosti. Asi nejklasičtější z těch konzervativců je Edmund Burke, který prostě opravdu říká rodina, víra a tak dále. To všechno je důležité a běda, že se nám to začne sypat pod rukama, Uh, tak samozřejmě se rozsype celá to společnost a už vůbec společnost nebude a bude konec světa. No? Tak uh, protýkám, že uh, tohle varování, že, který už uh, uh, slaví uh, mnoho uh, vyšších desítek let, uh, tak se zjevně uh, jevilo jako lehce rychý. Ale prosím vás pro tou uh, zejména francouzskou větu sociologie uh, je přece daleko důležitější ještě inspirace od francouzského konzervativce, který zase obecně nebývá tolik známý, A ten Louis de Bonal, uh, ten bych řekl, že Téměř cokoliv, co napsal tak to kon téměř doslova přepstal do těch svých tezí. Protýkám, že zatímco co na Bonalda se zapomnělo, tak na konta se nezapomnělo. A říká, že opravdu všechny ty základní pojítka, které v té tradiční společnosti byly, jakmile se ztratí, tak se ztratí celá ta společnost. A cíl teda je samozřejmě ty pojítka zachránit a, a, zachránit i dominanci společnosti nad jedincem. No? Zatímco to osvícenství přináší teda tu volnomyšlenkářskou tezi, tak tady naopak je ta teze teda ne, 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 jsme všichni Podřízení jako dítka boží, teda nějakým tomu vyššímu výtvoru božímu, což je ta společnost. A, takže vidíte, že jednotlivec je tady definován primárně jako ten, kdo má povinnosti vůči nějakému tomu širšímu celku, a, tak jak jsme je stručně popsali. Tak a máme 1342. Nejvyšší čas skončit, ale ještě jeden slide si teda dovolím. A, klíčový postavy pro vznik sociologie, tak aby jsme jim tedy na to, že to příště slad snadno dokončíme. tak, typicky se uvádějí čtyři jména, a to prosím nás donedávna, teď tím myslím řádově někdy do 70. let, se uváděly dokonce jenom tři jména. Nejdřív tam byl teda ten prvotní francouz, to znamená kont, který teda lemuje to, že se rodí zhruba někde na tom sklonu té velké francouzské buržázní revoluce. A potom jsou tam ti autoři, co teda uh, buď žili s kontem ale později, nebo případ žili, až uh, kont nebyl, uh, což uh, zejména teda uh, byli z uh, té francouzský tradice Dierke. Uh, ten, uh, pokud si dobře pamatuju, tak umírá uh, opravdu uh, řádově na rok přesně, kdy uh, teda rodí se, kdy uh, kont umírá. A Marx uh, jako teda starší z těch dvou Němců uh, a Max Weber uh, jsou ti další dva autoři z té německé tradice. My začneme tou francouzskou tradicí a to zejména proto, protože prostě ten kontinent je starší a držíme nějakou takovou jako časovou osu a potom se přesuneme k té německé tradici. A já už dopředu avizuji zase, abyste měli nějakou mentální mapu vlastně na příště a přes příště, a že my vlastně na těch třech velkých jménech, což je teda Dirge, Marx a Weber, to jsou typicky taky ti, kteří bývají označováni souhrně jako ocové zakladatelé sociologie, tak si ukážeme ty tři nějaké základní tradice, který pak dali vzniknout tomu, že až do dnešních dob sociologii udržujeme tři tradice, kterým z pravidla říkáme sociologická paradigmata. Já jenom krátce se zmíním a pak doufám, že je pojmenujeme stejně v té prezentaci. První bude něco, čemu se říká strukturní funkcionalismus, a druhý mu říkáme konfliktní přístup a třetímu pak říkáme interpretativní přístupy nebo případno i všeli jak jinak. Takže tahle vlastně velká trojčlenka těch autorů dala vzniknout potom tomu, že sociologie vlastně do dneška je rozklížená. A pokud budete dneska odcházet s dobrým pocitem, že studujete disciplínu, která je nerozklížená, protože má pouze jeden přístup, tak si jenom dovolím říct, že skoro ve všech sociálních vědách, a dneska už nejenom v sociálních vědách, existuje tahle, jak tomu odborně říkáme, multiparadigmatičnost. Tak jo, vše pro dnešek, skončili jsme dřív, to je skvělý. Mějte se krásně a za týden budeme směle pokračovat. Učím si s tím